Pokoj a dobro. Často se mi stává, že jsem konfrontován otázkou, tak co, jak to je, třeba s tou Ukrajinou, nebo s tou politikou, nebo že prostě se na mě jako na pana faráře obracejí lidi různého názorového spektra a chtějí slyšet můj názor. Třeba jsou to ty různé vrstvy, třeba názorové skupiny nebo tak. A teď oni testují si mě a chtějí se si zkontrolovat, jako kam já patřím, do které skupiny. Jestli jsem ten víc nalevo nebo víc napravo, nebo jestli jsem víc tam názorově tam nebo tam. A popravdě řečeno, chtějí si mě malinko naklonit, a nebo si zjistit, jestli jsem s nima nebo proti nim. Jo? Přeci jenom ta naše společnost česká je taková dost často rozdělená názorově a bohužel i mezi křesťanama to tak funguje, že prostě se to tam tak různě mydlí, takže i v těch farnostech se to tak jako ví moc dobře, že ty jsou spíš tak a ty mladší to mají vidět tak, ta střední generace je takhle a ty starší je takhle třeba a ty vzdělanci víc takhle a ty prostější takhle a u těch voleb třeba to krásně vidíte, nebo jo, jak se to tak jako někdy mydlí a teďka ty lidi si toho pana faráře tak trošku potřebují buď přivlastnit, anebo teda odsejchovat, pověsit ho na nástěnku doleva nebo doprava, nebo jestli je náš, anebo není náš, že jo. No. A teďka těmahle různýma otázkama si ho tak potřebují jako poťukat, no. A nebo předělat, že jo. A teďka, jak my to chudáci páni faráři máme dělat, že jo. Člověk není ten, aby se zalíbil lidem všem, že jo. A já teda vlastně kolikrát nevím vlastně, jak to teda vlastně máme udělat. A to, co jakoby chci pozdílet, je, že já jsem postupně jako přišel na to, že já vlastně ani necítím potřebu mít na všechno názor. Že nemusím přece o všech věcech celého světa a celého společenského dění mít nějaký vytříbený, jasný, ustálený, vyzrálý názor. Já nemám jako františkán potřebu mít takový přehled a takový vhled. Já jako necítím, že by mým úkolem života bylo tady teďka šmejdit a získávat si nejvěrohodnější informace o tom a o všem, co se kde děje a teďka jít do nějakých hlubokých zdrojů. Já nejsem nějaký univerzální tady vědma, která prostě bude na všechno mít nejkvalitnější informace a zdroje a tříbit si názory a teďka všem udílet jakési všeobecné moudro. Není to tak? Já jsem prostě člověk, který chce žít s Bohem a který nepotřebuje mít tady politický přehled o všem. Jo? A názor vytříbený. Prostě to tak není. Na to není moje kapacita, čas, všechno. No, a tak to chci říct, že vlastně postupně jako přicházím na to, že to vlastně ani není potřeba. Že já vím, že se to třeba někomu nemusí líbit, jo? Ale já si to nemyslím. Jednak je otázka, že nikdy nemáme ty zdroje tak jako úplné, tak komplexní. Jo? Dneska jako je strašně moc informací, ale je problém, jestli ty informace jsou opravdu relevantní. A hlavně, jestli jsou plastický, jako jestli jsou úplný. Jestli nemáme jenom nějaký jeden zdroj, a jestli jsou opravdu kompletní ty informace, plastický, pravdivý, jo? A jestli ten náš pohled na věci je teda opravdu jako úplnej a pravdivý. Takže to se xkrát stane, že prostě ty názorové skupiny vlastně nevidějí ty věci v celku a pravdivě. Jo? A proto se to tak mele. Jo? A ten správný na boží nadhled jako a spravedlivý nadhled, kdo ho dosáhne, kdo je ho schopen. Že jo? Jo? A proto jako si myslím dosáhnout tohoto úplného vhledu do nějakých věcí, jak to je s válkou na Ukrajině, jak to je s politikou, kdo je jaký, já si myslím, že abych já mohl dosáhnout úplného vhledu a jistoty, relevance informací, tak to bych to musel se tomu dlouze věnovat a strašně moc energie tomu věnovat. A to já prostě, to není v mých možnostech. Tak se toho dopředu vzdávám. A přesto jako nemusím být naivní. Já prostě nemusím přece mít plné poznání a
přesto mohu mít k tomu dobrý postoj. Protože mám evangelium, mám Pána Ježíše. Já přece mám dostatek poznání na to, abych viděl, jak já mám žít svůj život. Já přece nejsem ředitel zeměkoule. A já vím, jak mám žít já, můj život. A můj život je tady, v mých konotacích života. A my jako někdy máme jakou chybu, že si myslíme, že musíme na všechno mít názor, o všechno, na všechno mít uspořádaný názor, náhled a to. A to já si právě myslím, že to je možná ta chyba. Že my máme žít svůj život a máme se věnovat tomu, co mně je svěřeno. A v tom máme být poctiví, v tom máme se starat, aby jsme měli dobrý informace, dobrý náhled, jak mám být dělat faráře, jak mám dělat tady tatínka, jak mám prostě svý zaměstnání dělat dobře. Tam se mám starat, abych měl dobrý informace, abych tam byl zodpovědný, abych tam v to, co mně je svěřeno, dělal dobře. Tam mám být zodpovědný, tam se mám starat. Jo. Ale jak to tamhle je někde úplně... Jo, pokud budu poslanec, pokud tak tam je mojí povinností se o to starat. Ale takový ty hospodský řeči, nebo tady ty naše jako u nedělního kafe, prostě mít chytrý řeči o politice. Pokud budu politik, tak to musím dělat. To je jeho povinnost, to je jeho práce. Ale my Češi máme takovou tendenci být mistři světa, všemu rozumět a víc chytrý řeči, ale pak zanedbáváme, nejsme zodpovědní v tom, co nám je svěřeno. A tam už nejsme tolik zodpovědní, jo? Tak já si říkám, že vlastně ani necítím potřebu být ten, co na všemu rozumí a na všechno má tenhle uzrálý, vytříbený názor a nadhled, jo? Tak to říkám na rovinu, jo? Takže když někdo po mně chce tyhle ty nadhledy, tak já říkám, můj nadhled je, že chci dosáhnout spásy. Že tomu vlastně jako nerozumím, od toho jsou jiní, aby tomu rozuměli a já vím, že znám pravidla evangelia, že máme se milovat, máme žít dobře, máme, jo, ty principy evangelia, ty chci znát a myslím, že je znám a nakolik jsem schopen, tak se je snažím jako uplatňovat, ale jako přiznávám se, že těm věcem jako úplně nerozumím a vlastně ani nemám tu, přiznávám se, že vlastně nevím a ani nemám tu potřebu tak zásadně, základně ano, ale jako trávit hodiny času rozebíráním, jak ty jednotlivosti, co se tam teď udály, jsou a nejsou a kdo a co. Mně to přijde jako vlastně trochu marnění času, protože stejně tomu nerozumím. Tak jsem to chtěl dát jako takový jako střípek, že mám pocit, že jsme takový jako ovečky, který se takhle houpá, a vždycky se jim předhodí nějaká informace a my se pak mezi sebou handrkujeme a stejně tomu vlastně jako moc nerozumíme. No, tak nevím, já vím, že tím trošku šťouram do vosího hnízda, ale prostě takhle mi to přijde, tak jenom to dávám jako takový střípeček k tomu celku. Ahoj.